Ve dne jsem Marinette. Normální holka s normálním životem. Ale něco o mě ještě nikdo neví. Mám totiž tajemství. Tajemná je, neskutečná, na zrcátku pět teček má. Na vlastní věc a zvládne test, dala jí láska všemocná, ona to dá. Kouzelná Beruška a černý kocour. Můj starý dobrý přítel Bob, jak rád tě vidím. Umlčovač. A přivedl si sebou i malého Xaviera Eva. Prosím, říkejte mi XY, pokud vám to nevadí. Xavier Eve zní příliš... XY, no jistě, známý DJ XY. Pro radnici je velká čest přijmout tak úžasného umělce a jeho otce. Takže večeře je na účet podniku? To je legrace. To si celý ty, Bob. Vždycky samý žert. Dobrou chuť, bon appetit. Pokusím se. Tak dobře. Musíme si spolu promluvit o tom vystoupení v televizi. Víš, tohle pro tebe bude největší představení. Je to velká šance se předvést. Nějaké nápady? Jistě, že ne, tati. Já nikdy nemám žádné nápady. Tak ukaž, co si obšlehnul. Teda, s čím jsi přišel. Není to až moc podobné tomu loňskému. Jo, asi jsem obšlohl vlastní hudbu. No to nic, nikdo ten rozdíl stejně nepozná. Hlavní jsou efekty, jakou budeš mít vizualizaci. Nějaké návrhy? Jaký co? No tak nic, použiju stejný plán, který ze mě udělal bohatého muže. Když nemáš vlastní nápady, tak si je aspoň vypuč od jiných. Hledáme nový talent. Úžasné hudební a vizuální umění je ale nutnost pro nový styl, který se bude líbit každému. Máš 2 týdny na odeslání videa. Je to výborná příležitost pro naše představení. A tvoje oblečení na vystoupení. No, když se zapojíme všichni, tak budeme mít 2 týdny na vytvoření videa. Jdete do toho? Ano, jdeme! Pojď to hrátky! Mama dá jedno ročce své. Mě vždycky na hladu teda, tak to je super. Fakt nám to jde. Píseň je vtipná a smysluplná. Poslyš, Marinette, pořád nic nového. Možná, že se jim to nelíbilo. Museli obdržet spousty videí. Možná se ještě nerozhodli. Lidi, koukněte se na tohohle týpka. Protože miluju jednorožce a umělé modré králíčky. Páni, líbí se mi tvůj styl, XY. Tentokrát jsi opravdu překonal. Přišel jsi se stylem, který je tak originální. Všechno je to tady. Ale to je náš originální styl. Tvůj jednorožec a masky. To je tvoje melodie a tvoje muzika. To není fér. Měli byste v té televizi být vy. To musí mít nějaké vysvětlení. Sejdeme se s Bobem Rotem a XY-em. Teď tu právě nejsou. Vážně, jo? Vždyť jsou v živém vysílání. Nemůžete dovnitř. Nemáte pozvánky a show už začala. Ale to je naše show. To není náš problém. Pomoc! Náš přítel nás zakumován a Beruška a kocour tu nejsou, aby nám pomohli! Přestaňte tady hloupnout, stejně to nezabere. Máme tady práci, tak se jděte koukat na tu show radši domů. Páni, bezva XY, je to jiné než poslední nahrávka. Tohle by mohla být tvá nejlepší. Tak mi řekni, kde jsi vzal inspiraci pro nový materiál? No, o nic nejde, Aleku. Tu píseň jsem vymyslel za 5 minut. Za 5 minut? Ani to nezaspíval tak, jak to má být? A jeho maska není ani dobrá kopie. Pane Rob,
znáte? Mm-hmm. Jsem Marinette Dipánčengová. To já vám poslala video s kočkohrádkami. Video? Jaké video? Nevím, o čem to mluvíš, dítě. Možná vám osvěžím paměť. Hele, kostýmy, masky, hudba, pohyby, všechno je stejné. To není ani podobné. Tohle je jen banda amatérů z garáže. Můj syn je sólový umělec. Vy hrajete na nástroje a on to dělá digitálně. Náš jednorožec je lepší a masky se nedají ani srovnávat. To není pravda. Okopírovali jste kostýmy. A je to úplně stejná píseň. Ukradli jste Lukovu hudbu. Ale no tak, nepřehánějte to zas. Možná jsme se jen trochu inspirovali, nic víc. Inspirovali? Vy jste to ukradli! Nevymysleli jste tyhle masky, to Marinette! Poslyšte, není pozdě udělat správnou věc. Řekněte pravdu a nechte kočkohrádky vystoupit na show. Chceme jen tohle. Jasně. Nejdřív budou chtít být v show a potom budou chtít i části zisku. Ani náhodou, nikdy jsem o kočkohrádkách neslyšel. Zapomeň na to, o nic nejde, prostě půjdeme. Ne, není to fér. Nebudu koukat, jak mým přátelům kradou práci. Pokud neřeknete pravdu, tak já ano, přímo tady a naživo. Pokud to uděláš, tak řeknu, že jste nás okopírovali vy a já vás celý hudební biznis mi zobe z ruky. Tak komu budou asi tak věřit? Mně nebo skupině dětí? V tomhle oboru nemáte budoucnost. Už nevytvoříte jediný kostým. A nikdo z tvých přátel už nebude dělat hudbu, protože si vás každý bude pamatovat jako ty, co někoho kopírují. Zaznamenávám ozvěnu velmi vzácné emoce, vzteku autora, kterému někdo ukradl jeho práci. A také nemůže vidět bolest svých milovaných. Jen leď, můj malý Akumo, a obrať tu čistou duši ke zlu. Už si teď tolik nevyskakujete, žen? Umlčovači, já jsem Lišar. Tento muž je hlasem zla. Dávám ti sílu ho umlčet jednou provždy. Na oplátku žádám jen Mirákula, Berušky a Kocoura. Dohodneme se spolu, umlčovači? Beru tvé mlčení jako souhlas. Víte, kolik mi to dalo práce jenom okopírovat vaše kostýmy? Jsem nejlepší, jsem slavný, jsem nejlepší. Co to je? Neboj se, Marinette. Nikdy bych ti neublížil. Použiju sílu odlišaje, abych nastolil spravedlnost. Donutím Boba Rota, aby se přiznal, co udělal tobě a kočkohrádka. Nedělej to, Luko, to je pomsta, ne spravedlnost. A když se spojíš s Lišajem, tak budeš stát proti Berušce a Kocourovi. Kocour a Beruška? Kde byli, když jsme je potřebovali? Teď je tu umlčitel, aby nastolil právo mlčení. Jsi ta nejúžasnější holka. Čistá jako hlas zpěváka a upřímná jako melodie. Jsi hudba, co mi hraje v hlavě od doby, kdy jsme se poznali. Nedovolím, aby se ti něco stalo. Cože? Neznělo tohle jako vyznání lásky? Podle mě jo, což je od padoucha tak trochu divné. Jo, třeba se tak cítí i Lukáš. Myslíš? O, soustřeď se, Marinette. Tyky, tečky. Nemůžeš mi utéct, Bobe Rote. Donutím tě nakonec říct pravdu naživo v televizi. Nedotýkej se mě, varuji tě, mám známosti. Jeden hovor panu Buržoázovi a přivede sem policii, celou armádu, když bude muset. To ti nedovolím, umlčiteli. Přišla zprávě včas. Na co ještě čekáš, tak dělej. Poslyš, Luko, umlčiteli, přeci nevíš, co děláš. Lišar je zlý, nepoužíváš své schopnosti k dobru, pleteš se. No tak, přestaň tu mrat časem a pomoz mi. Už si nedělal zla dost, Aku. Promiň, Beruško, to už je asi riziko povolání. Nic osobního, s Bohem. Neměla jsi mi stát v cestě, Beruško.
tentokrát žádné štěstíčko, Beruško. Na to budeš potřebovat svůj hlas a ten mám teď já. Můžeš utíkat, Beruško, ale mě se nikdy neschováš. Už ji nenech utéct, umlčovači, je zranitelná. Neboj, Lišaji, teď když mám Beruščin hlas, tak mám plán, jak získat její a kocourovo mirakulum. Ale nejdřív pomstu. Adriene, pojď se podívat. O co jde? Beruška. Vypadá to, že máme problém. Flegu? Drávky! No mňau, má dáma posílá zprávy. Asi ji už chybím. Kde se schováváš, Boberote? Schovávání ti moc jde. Ale mě neutečeš, mám plány i pro tebe. Jsem tady, má dámo. O, jsem přímo tady, tak už povídej. No jistě, to jsem si mohl myslet. Hele, to není moc pěkné. Máš pravdu, tak jdeme. Získáme tvůj hlas a vymluvíme se z toho. Nechci dělat problémy, ale opravdu nevím, co myslíš. Máme velký problém, protože nemůžu říct štěstíčko nebo kouzelná beruška. No, to máš teda pravdu. Kouzelná beruška nenapraví škody, které umlčitel napáchal. A ty nemůžeš říct ta kouzelná slova. Takže budeš němá beruška do konce života? Ale má to i nějakou výhodu. Nemůžeš si stěžovat na moje vtipy. No, to je vtip, má dámo. Neboj, vždycky nás dostaneš z potíží. Mezitím si tu budu moct povídat, co chci. Jdi ode mě, ty ošklivé zvířátko. André, to jsem já. Potřebuju, aby si sem poslal vojáky. Jen klid, Bobe, postarám se o to. Kde jsi? Na místě, které ty si nejspíš nikdy nenavštívil, v kanálech. Žádný strach. Hned tam pošlu policii. Tady starosta Buržoa, dejte mi strážníka Rogera. Možná, že bych mohl napodobit tvůj hlas. Štěstíčko, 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 štěstíčko! Dobře, už radši zmlknu. Mám mluvit za tebe? Ne? Noc v opeře? Chceš, abych přiměl umlčitele říct štěstíčko hlasem, který ti ukradl? To je chytré. Teď si přečtu, jak to chceš udělat. To ani náhodou, má dámo, to nebude fungovat. Máš pravdu, nemáme moc na výběr. Děkuji, strážníku Rogere, děkuji, že dohlížíte na své spoluobčany. Pane Rote, byl jste zatčen. Cože? To je velké nedorozumění. Kam mě to vedete? Rozkaz starosty. Pan Buržo a já jsme přátelé už hodně dlouhou dobu a... Už tam skoro jsme, pane starosto. Děkuji, strážníku. Kdo jste vy? Na váš rozkaz, pane starosto, co bych dal za další croissant? Ne, nechte mě! Mohu ti sebrat hlas, Boberote, a říct cokoliv budu chtít, ale to nechci. Chci, aby ses přiznal k tomu, co si udělal tvým hlasem Marinette a jejím kamarádům. Nikdy, to radši budu mlčet. Vážně si myslíš, že tě nedonutím? Zničím tvou reputaci stejně lehce, jako si vyhrožoval Marinette. Každý v showbiznesu mě zná. Ujistím se, že přijdeš o všechny své přátelé. Dám tě do vězení. Už nikdy nebudu zpívat, tati. Už nikdy nevyděláš z mé muziky. Uděláme ti ze života noční můru. Počkat, tak dobře, udělám to. Řeknu celou pravdu. Drazí diváci, jsme zpátky živě s exkluzivním rozhovorem s Bobem Rotem. Musíte něco důležitého. Ne, má dámo, je moc brzy začít tvůj šílený plán. Počkáme, než Bob Rot řekne pravdu.
pak se skupině dostane spravedlnosti, ne? Bude to pomsta, ne spravedlnost. A být donucen říct pravdu nemá žádný smysl. Máš pravdu, není s tebou moc randy, ale máš pravdu. Zachráníme ho! Jdeme! Máme všechen čas na světě, možná bychom se mohli trochu pobavit. Nestrkej nos do cizích věcí, jinak tě umlčí. To by byla škoda, když zvážíš, jak jsem vtipný. Kam zmizel? Budeš se muset víc snažit, Beruško, pokud chceš porazit superpadoucha. Není to tvá a kocourova práce? Tohle všechno je chyba té skupiny, ti usmrkanci od koťátek. Nic z toho by se nestalo, pokud by nedělali takový povyk ohledně jejich rádoby nápadů. Ale ne, nemůžu nikde Berušku najít. Jak se z tohohle průšvihu bez ní dostanu? Kocoure, já jsem tady! Má dámo, máš zpátky hlas, tak to si porazila umlčitele. Je bezpečné za tebou přijít. Ano, ano, nebezpečí už nehrozí. Počkám na tebe před studiem. Dobře, jdu tam, takže před dveřmi do studia. Musíte být ti nejhloupější superhrdinové, jak jste mohli padouchovi prozradit plán. A co je s tím falešným štěstíčkem? Myslel jsem, že je to kouzlo nebo něco, ale jsou to jen pochybné speciální efekty. Jdeš trochu pozdě, zdrželo tě něco? Haha, myslel jsi, že už nás máš, umlčiteli, ale spletl ses. Beruška má pořád superschopnosti. To není možné, sebral jsem ti tvůj hlas, jak jsi mohla vykouzlit štěstíčko? Nevím, jak by to mohlo posloužit líp než jako lampa, ale aspoň máš skutečné štěstíčko. Maruju tě, kámo! Beruška neřekla poslední slovo! Chytej, má dámo! Kočaklizma! Mě nevyděsíš, kočky mají 9 životů. Když je vedeš na pryč, tak mám kočky pré. Zase máme zlato, tati. To máš rozkaz, pane Bukváři. Říkám tě, ale přestaň! Přestaň! Už si nadělal zladost, Akumo. Do polepšovny s tebou! Mám tě. Měj se, motýlku. Máš pravdu, má to svoje výhody. Kouzelná Beruška! Vrátí nám hlasy! To je lepší. Co se stalo? Byl jsi zakumován, ale teď už je to dobré. Tohle je neskutečné, Beruško. Svázala jsi mě a uvěznila jsi mě v šatně. Já? Že by? To nevypadá na mě. Beruška a kocour tě dostali, posloužili dobře. Co jsi myslel? Že snad všem řeknu pravdu? Že jsem ukradl píseň a tvé přítelkyni kostýmy, abych je dal synovi bez talentu? Nemyslel jsi, že přijdou superhrdinové, aby mě zachránili, co? Přesně tak. Teď pracují tam. Co je to s vámi? Proč se oba tak usmíváte? Protože jste ve vysílání, pane Rote. Vše, co jste řekl, bylo odvysíláno. Přesně, byl to jeden velký vtip. Ve skutečnosti tu skupinu teenagerů přímo miluju. Vlastně je tak moc miluju, že jsem právě chtěl dokonce podepsat smlouvu na jejich první album. A teď dokončí tuhle show se svou vlastní písničkou. Neřekl jsem to dřív, abych nepokazil překvapení, ale byl to můj nápad a dárek pro ně. Většinou zachraňujeme hodné před těmi zlými, ale tentokrát jsem na vážkách. Vážně nebyl zakumovaný? Ne, takovýhle je pořád. Musím běžet, už brzy se proměním. Měj se, Číčo. Miluju, když mi tak říká.
Porušila si zákon mlčení, Beruško, ale chystám plán na velkou pomstu, která tě už navždy umlčí. A nyní přivítejte náš nejnovější objev, kočkohrádky. Luko, myslel jsi opravdu vážně ty věci, které jsi mi řekl? Promiň, Marinet, ale nevzpomínám si. Co jsem ti řekl? No, nic, vždyť o nic nešlo. Byl jsi posedlý Akumou. Nevím, co jsem ti tak mohl říct. Snad to nebylo něco zlého, protože jsi ta nejúžasnější holka, Marinet. Čistá jako hlas zpěváka a upřímná jako melodie. Jsi hudba, co mi hraje v hlavě od doby, kdy jsme se poznali. To bylo vyznání lásky, viď, Tyky? To bylo to nejhezčí, co kdo kdy řekl. Jsem přítel jednorožců, mě vždycky náladu zvednou. Jsem přítel jednorožců, mě vždycky náladu zvednou. V českém znění Aneška Sajcová, Jakub Nemčok, Johana Krtičková, Terezie Taberiová, Jiří Keller, Pavel Vondra, Pavel Tesař, Irena Hrubá a další.